Čau to lidi, tady je Michal a Verky. Čau. A vítáme vás ze serveru Game Team, ale jsme tady na minihře, která se jmenuje Bed Wars a myslím, že tu minihru všichni znáte, takže ji nemusíme moc představovat, máme dole jsou pravidla, jsou na 40 rukách, kde tam skočí je přečíst a tady Verky mi napsal, jestli si s ním nezahraju, tak jsem odpověděl, že ano, dal jsem mu na mě kontakt na Skype, takže jsme se domluvili na dnešek, tak čili chtěl bys se nějak představit mým fanouškům, který tě třeba neznají? No tak já jsem Verky a natáčím na YouTube a mám 70 odběratelů. Jo, kanál bude tady v popisku videa, čili se určitě podívejte, tak jo. Takže já si pouštím stopky, dneska máme dneska středa 19. srpna, teďka je půl 11. dopoledne a asi můžeme jít na to, ne? Mhm. Tak jo, takže já jdu přečítou ty cedulky. Přesně. Bed Wars je minihra, ve které proti sobě bojují 4 týmy. A vaším cílem je dostat se na ostrov nepřátelského týmu a zničit jeho postel. Za pozbírané itemy koupíš výbavu u vesničana. To je celkem jednoduše, tak můžeme asi do portálu, ne? Vstup do portálu pro připojení do hry. Tak mě už někam portál. A? Připojil jsem se. Ty si tady můžeme vybrat tým, jakým budem týmu. Tak do jakýho jdeš? No asi do modrých, ale tady musí být stejně počet hráčů i červených i dožitých, aby jsme se hráli spolu. Jo, tak já jdu teda do toho modrýho, mám tam jít. Tak pojď do modrýho. A jo, ještě u červených někdo musí být, ale. Tak zkus třeba počkat. Jo. Musí tady někdo připojit do toho červených. Aha. Tak já jsem u červený, pojď. Taky se můžu připojit. Do tohoto týmu se můžeš připojit, protože má více členů než ostatní týmy. No, takže u červených je jedný z toho, který bychom počkali. Jo, teď jsem v červeným. Jo? Jo. No. Povedlo? No, jsme budeme proti sobě asi teda. To je jedno. Nakonec. Obchodník. No, možná to nástroje. A už se dropuje železo, výborně. Tady je železo? Jo, dropuje mi to. Aha jo, tam před tím. Tady, mě si tady dropuje jenom ty. Bronzu. Jo. To je třeba u nějakého jiného teďka. Nakoupíme výbavičku. Kalhoty. Jo, potřebuji další, tak pojďte. Ježiši, já spadl. Fakt? Jo, jak? Tak já to zkusím ještě dohrát, schválně jak dlouho vydrží, ne, počkej tady to nechám. Ještě tady se musí zničit ta postel, aby si už nehrál. Jo. Počkej. Já tam stavím cestu, já spadnu. Ono tě jako někdo schodil, nebo co se stalo? Ne, já jsem normálně stál cestu a jsem si tam položil vesničana. Jo. Nechtě. Je, že tady jde vyobchodovat, sakra. Myslím, že nějaký špatný. Pravidlo. Námičko. Pojď sem. Ty bys mi to třeba mohl dát. 3. Dávám ti 5 a nechceš mě, no tak. Tak si nasrkám. Komu chceš, že já chestplateu 3 železa, já mu dám 5 a nedá mě tu chestplateu, no tak. Tak se aspoň obleču to, co mám. Jsme u Ironu. Iron. Bacha, kam? Za tebou, za tebou, za tebou. Tyhle, ohlídni se. No, je dole. Je dole. Kdyby se ohlídnul, tak to mohlo přežít. Tu, tady tohle. Počkej, si tady vezmu něco. Obušek Knoubek 1. Co to zase k sakru je? A dej mi to, co mám víc dál. Ježi, on mi tady postaví zeď. Meč máš. A zase nechci dát ten meč. What the fuck?
Ne, mám potřebu ještě nějaký za to, kdo se na za to? Uprostřed. Prostřed, jo? Já jdu doprostřed, kakoliv, že jich potřebuju? Musíš tam dostat. Tam máš za 5 zlaté máš ten nejlepší ten. Však my už máme cestu doprostřed, on tady právě cestoval tu cestu, jenomže potom ho ten blbec chodil, kdyby se ohlídnul, mohl to přežít. No. Jo, nějaký 5 zlata. Počkej, prostě jak vlastně je až tamhle. Tak to je dobrý, no, já čekám na zlato někde, kde ho nedostanu. Jsem červený, ty jo, jsem se tady, že... Tady jsou se nepřátelé. Vidět. A no, zatím si vezmu ten obušek, no. Víš tak, nechápu, co mi je tyčka z Kazbek 1. Bacha, zelenej, zelenej. Chlapci, co vy tam zase zkoušíte? Uj, já jsem nevěl šáhnout, vidíte, schodí, bacha, drej, drej, drej. Bez zase mi můžu mlátit. Počkej, mám tam jít, nemám tam jít? Oh, oh. Jasně, já. Jasně. No, jak já jsem to poznal, jenom... A, škoda. Tak počkej, jo, jo, mě to respawnulo, výborně. No, to už taky zabili. Mí to sem. Jo, jsi taky bronzu. Počkej, já potřebuji železo, já chci železo. Počkej, já někde, někdo nabízl železo, kde je ten? Trouba s tím železem. Ne. Taky tě zabili? Skoro. No. Ach, já jsem mrtvý. No, šup. A jenom kde to dropoval ten Iron? To bylo vlastně až tam, co? No. A, výborně, Iron. Jeden? Jsou cheaty na mě tohleto. Teď je problém, já nemám. Díky. Tady už kempí. Počkej, někdo mi tam píše do chatu něco? Koro, jestli mám Skype, a tak. Jo, mám Skype. Teďka ho tam právě využívám. To je nás červená. Červená. No, výborně, 5 železa, konečně. Kámo, nenabalí přes ten chat. Ale to chci, to chci, to chci. A proč nemůžu dostat? Tyjo. Co to zase ksakuje? Co nabízíš ještě? Luky. Je to chci zase za to. No, brnění, pojď, dej mě brnko nějaký. Hop. Co mě nabízíš dál? Kalhoty, dobré. Dej mě. Fotky. A co tady ještě máš? A tričko, to tričko chci, to bude moje. A proč ho můžeš získat? První level 1, chceš jedno železo. Dám ti jedno železo a ty mi ho nedáš? Co jsi to za obchodníka, kámo, tak máš ho nebo ne? A nic. Yes. Má ten nejlepší meč, který je. Jsem teď zabil a mám 6 zlaté. Tak. Oh, oh. Ah, výborně mrtvý. Dobře. A je potřeba ten meč. Aspoň ten meč. Kone, jestli nějaký lák nebo co to je. Prostě. Tak, dej mi tu tyčku. On už nechce ani tu tyčku. No, samozřejmě. No,
Kámo. Co to zase ksakuje? Oh, kde mám tu tyčku? Já nemám ani tu tyčku. Schodím ho. Uhy. Dobré, spadnu. Pohem, kámo. Ježiši, tak jsem tě o tolik koupil. Počkej, já tady udělám takovou menší obranu. Sem se nedostanete tady přes to. Výborně. My tady máme přístup, ale vy ne. No, popíte se tam mezi sebou. Já se budu dívat z dálky. Jaký na tom hladní, tam se teďka mátě, jeden už zemřel, ten druhý utek. Počkej, vidíte, ten stol. Já znovu zkusím ten meč, já chci prostě meč. Já se chci o to nějak zapojit. Chci běž pro Iron a tam si vem meč za ten druhý level. No však já mám 10 Ironů, on chce jeden, já mu ten jeden dám. A já mi prostě ten meč. No konečně, on tam nebyl nakreslený zase. OMG. Co to je zase začít tady to na mě? Dej mi jabka. 7 jenom? No, dej mi maso. Oh. To tam leží napsané, že kolik chce za třeba za jedno maso chce z těch bronzy. Jo, bohužel už to je přeškrtnutý, takže nemůžu, ale to je jedno, konečně mám meč. A jdu na vás, chlapci. Počkej, on vlastně... Co ještě nabízí za ty meče? To je za to a tady to je za 3. Tam je co? Jo, ten je lepší, takže já beru ještě ten. Šup, dej mi ho, výborně. Přizbrojím si na ten lepší, já jdu na vás. Pozor, koho se blíží. Někdo uprostředka z našich, takže já tam jdu. Je to zjiš ty? Ještě někdo je? Ve žlutým už je jenom jeden. A tam jsou žlutý. A tam nikoho nevidím. Věřte, že mám sklo. Oh. To tam můžeš koupit. Modrej, hele. Ahoj. Já ti jdu zpátky. Počkej, sakra, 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 zelenej, zelenej, zelenej. Škoda, ale nějaký damage jsem mu dal. Ty zemřel? Jo. Měl nějaký cheaty prostě. Mě zabil na ránu. Cheaty. Zda si měl ten, však ten je lepší než. No dobře, že já jsem měl nějaký brnění a přece mě i s tím nemohl zabít na ránu. Je, on se sem nedostane. Sakra, dostane. Bacha, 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 bacha. Čekaj, se tady vezmu nějaký bronzy. To je moc, co jsem chtěl. Šest. Osm. Dej to sem. Kam dej to sem. Iron, já chci ten Iron. Dej mi aspoň tu tyčku. V tom žlutým už je jenom jeden, tyjo. Co vůbec tam je ty čísla, jako počet hráčů, když se furt nespawnou, tak co to je? Bíte se, bíte se. Ale výborně. Zkusme něco vyobchodovat. Tak za kolik jsi to chtěl? Za 3. Já mám 4. Dej to sem.
odzvat a tak. Já to kašu až to brnění nebudu mít, já prostě ani jdu. To prdá, až mi jde. No dobrý, no. Teďka to byla taková blbost. Aha, tak ne. Díky. To bylo šikovný. Tohle chci. A dobrý tu na ně. Šonko, že plný brnko. Tam je to s tamhletem. Tam nejdu, nebo mám tam jít? Ale on vlastně reaguje. Reaguje. Já ho nemůžu hitnout, oni jsou lagy. Já ho nemohu hitnout vůbec. Jo, mrtvej, výborně. A Goro dokonce ho zabil. Ale vracím se, páč mám předničku a půl. Radši nebudu riskovat, nechci umřít. Takže dávám se tohle, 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 tohle a tohle. Co to ještě je za mečky? Zelený železnej? Ty zlatý jablka asi nejdou rozložit na ty cihličky, ne? Ne, nejdou. Škoda. Já bych se spoupila hrozně lehne ty kvaty. Jdu na vás. Jdu na vás. Jdu na vás. Musím se zase udělat místo na desku. Jo. Tady se vypnu natáčení. To nevypnu. To jsem to zjistil. Počkej, jaká jsi měl přes 200 giga, mě říkají, že to máš zaplněný. Já vím, ale něco se zase vyplo. Jakože předtím jsi mi to vyplo, teď to mám zaplo. Jo. Já to však potom zkusím nějak nastříhat. Takový, že to chceš? Za 5 zlat? Já mám ani jedno, že... Jsou doprostřed. A žlutí už nejsou, výborně. Dobré. Dobře, tam je bitva. Dobře. Tam zabil dva. Jednoho schodil a druhého zabil. Dobře, ty. Jen 156, výborně. Ne, on ho zabil. Ale mám Mayro. Tam nejdu, tam jsou tři. Tam nejdu, tam nejdu, tam nejdu. Ups, vedle, vedle. Pomoc, pomoc. Dání, au. Ještě, že mám to brnko. Jde za mnou, do prdela. Běž, běž, běž. Utíkej, proč běžíš? Ještě jsem na tom nestál teďka, na tom mostu. Zpátky, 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 všichni zpátky. Kámo, nejde tam sám, zabije tě. Dobře, díky. Tak pojďte. 1, 2, 3, 4, 5. A mám Iron Match. Uklízím za to, uklízím tohle a meč si nechám. A jdu na vás. Teď se ukáže. Já jdu za buškem. To prostřed. Jo, já s Iron Matchem. Ale ještě jsem vezmu nějaký jídlo předtím. To tady jsou zásoby. Ne, nespadnu. Ty spadnu? Já už to viděl. Mě pořád zabíjí. Macha, zleva tam je, zleva tam jde. A kdo tě zabíjí? Jo, tam je ten tobouku, ten je taky docela štve. Já se musím mal hýbat, on tady zabíjí prostě u nás. Bacha, kámo, za tebou, ty vole, zdrhej. No, spíš otoč se, nezdrhej. Tam nejdu. Sorry, kámo, jsi v tom sám.
Víš, teďka tam jsou dva, tak... No, tady už tam umře. Zajdu tam. Už si pěkně sám. No, za to. Ještě jedno a splatím svůj dluh, který tam mám. Jen 150 tisíc. Už jdeme do prostřed. No, vidím, vidím. Ahoj. Za co ty jsi mě předtím taky zabil? Výborně. Jsi to tě, jsem tě nedal já, ale pomohl jsem. Asistence se taky počítá. O, taky kabo dobrý, tak teď mě to dobře vrátilo. Ne, prosím. Já, proč? Proč? Počkej, ty jsi... No, a už jsme mrtví. Tak? Jo, vidím, rozbil. Dobře, ty, pěkně, pěkně. Ale dám hlilku. No, tak jsem mrtvý, no. Už nežiju. Teď já teda počkám. Tak jo, tak já se vrátím tu sladíčko, panečku. A ty už ani jako nemůžeš spektátovat? Ne. Škoda. Oni zničili postavky. Jo, škoda. A sakra. No ne, ne, ne. Ne, s tímhle železným mačem fakt neumřu, to ne. Ten jsem si vydobil. A proti luku na mostě nejdu, to fakt ne. Co tu máme? Jo, my tu máme tohle to všechno, výborně. Počkej, že tam co? Hráč Daya 05 byl umlčen na 5 minut zaspal. Co? Ty jsi umřel taky? Ne, ještě ne, teďka se držím, se držím. Už jsou jenom červený a zelený. Ó, to je blbá, co on spadne, on to neskočil. On neskočí jeden blok. OMG. Ó, dobře. Pěkně. Myslím, že jdeme na postel zelených. Rozdrte, to je... Jo, neboj. Dobře, jednou jsem zabil. Druhého. Druhýho, jo, třetího, výborně. Oho, tady někdo do mě šije, tady teďka do mě šijou, sakra. Ale to je jedno. Teďka jsem jich, kolik jsem jich zabil? Tři si říkal. Jo. A pak se na ty tři respawnuli a... Počka, zelený už mají taky přeškrtnutý, že už taky nemají postel, nebo... Jestli máte jenom vy, to musíte ještě zabít ty hráči, co tam ještě žijou. No? Jasně, tak já si jdu pro meč, čekej. Meč? Myslím, že jsme to vyhráli. Meč level 2 a jdu na vás. Ještě zbývá 39 minut, takže... Ty, oni teďka budou mít brnko vlastně. Nechci žádný VIPčko, kuň, jak to furt nespamuji, to by měli zaspamovat, to zabít toho bota, co to tady já si ten šest vypnu. Ne, mě zabr... Tak počká, že jdu brnko, jedno, druhý, třetí, tři spray tu, pojď. Co jsem to ještě chtěl, mečík. Tak musí to vypnu, ten čet. Jo? No, to je lepší, oni tady spamují pořád. Hmm. Jdeme, jdeme na vás. Dáte se na porážku. No, on už je tam jenom jeden. Dobře, vyhráli jsme. Team Red vyhrál. Kany, tak to ještě bedbox nebo něco jiného? Tak jak chceš, to je něco jiného než Bed Wars, to je také dlouhé ten Bed Wars. Hmm. Pojďme to jako na ty ostrůvky. Na no, ostrůvky? Já nevím, jak se to jmenuje. Tak já jsem dal mít koloby, a zkusím se mrknout, co asi vzpomenu podle názvu. Sky Wars. Yes. Sky Wars. Děkuji. To je Sky Wars.
Nevidím. Jsou na server ještě tak jedna. Skywars, máte Skywars. Jo, Skywars, server 1. Tak jsem na serveru 1. Jsem tu. Tady taky, už jsem to prtal. Jo, ty už jsi skočil, počkej, jo tady. Takže. 3, 2, 1, 5. Jsem tu. O, tak teďka to. Ne, my si jsme spolu, nestihl jsem se podívat. Jo, jsme spolu. Jo? Jsem tu, já jsem zase. Tak dáme zatím tým. Jo, můžeme to dělat. Co tady ještě máme? Chlebíček. Ještě. A žádný brdění. Už zase. Mám tam ty perly. Nejdu. Jeden už je uprostřed, tak se vám dostal, nechám. To jsem já. Jo, to jsi... Jak jsi tam dostal? Mám ender pearly. Na jakém soustru vegra věci? Za tebou, jakoby... Já nevím, když jsi už jedním koukal ty české, jak to bylo nalevo od tebe, na druhé straně. Jo, tam jsi. Jo, ty máš pearly. Jo, díky. Si chci nechat, tohle si chci nasadit. Tyjo, díky, tyjo, to všechno tam bylo? Mhm. Pěkně. To ještě jo. To je výhoda mi ty perly. Jestli chceš, tak mám taky potion. Co tam mám? Regeneration na 45 vteřin. Tak jestli chceš, tak to dělám. Třeba na konci. Jo, vidíš, já jsem se ještě nakopal nějaký bloky. Jsem z těch. Něco šumí? No, malinko tam šumí teďka. Dobrý už to je. No, teďka zase. Já nevím, co to je. Někdy do prdele. Spadl? Jo. Jsem vyhrál. Fakt? Jo, dobře ty. Jo, ty jsme byli poslední. Ty jo, fakt? Jo. Ty se ani nešli, ty jo, to skončila nějaká rychlá hra. Já si jenom pamatuju, že jsem to hrál půl hodiny a umřel za tu dobu jenom jeden. Ty jo, teďka to byl nějaký rychlý. Jdem znova? Nebo jestli vypadáš, ne? Teď třeba poslední hra, nebo tu poslední. Tak tři, jo. Dva, jedna, dvě. Jo, kdy nemůžu, jasně. Já můžu, já mám kolumníky. Jo. Tak, už jsem si vzal. Mám ty perly. Já jsem spolu, zase jsem tady na, jakoby nalevo od tebe. Jo. Výborně. Co tu máme? Nemůžu ani vpůvat. Zase regeneration na 45 vteřin, ale výborně, mám tady konečně štíty. Tak mě zasaď brnko, vzít si bloky nějaký. A výborně, mám peru, takže zkusím jít doprostřed. Já mám 6 perů. Já jednu. Jsem uprostřed. Kolik je tady tak celkem čistek? U tom prostředním. Jedna. Výborně, mám plný brnko. Co ještě? Ne, já jsem umřel. Fakt? Jo. Spadnu? Ne. Ne, on mě zabil, mě odjel. Já jsem po něm nestihl hodit ten potion, tak jsem taky umřel. Ty krátké hry, dáme ještě jeden. Tak jo, tak já jsem u portálu. Já taky. Já tady. Jdu si. Tak tři, dva, jedna, teď. Tři. Jsem tam. A... No, nehráme spolu. Ne? Tak to jsem se vřepil zrovna jako oni už hráli. Nevadí. Ne. Jo, tady je lidi, když to byla přes tabulator. Kde jsem v tom seznamu? To se ani vidím. Někde jsme spolu. A myslím, že je ten server malinko zalagovaný. Hrozně pomalu se mi jakoby načítají ty struktury, co tady jsou, ty houby a to. No, to je... To Poison tady máme. Perly tady mám? Tyjo, tak mám nějaký štěstí na ty perly. Pojď hop doprostřed. Aha. Co pak? No, tak jsem spadl.
Už zase? Jo. Tak čekaj, já ještě hraju, teď to jsem se jo, pohledal však zpátky jo. do prostřed. A tam vybuchnu ty jetíčka. Jo. A další perla. Počká se. O, do prdela, jsem si vyhodil ten poison, který jsem chtěl si vynechat. O, dobře, jsem jednou schodil, on se nekoukal, jsem ho ze zadu odstřeloval. Dobře. Pěkně, pěkně. Teďka přemýšlím, kdo je na některých ostrovech, tam ještě nemusel nikdo být, a jsem zase hodím perlu, to ty perly jsou skvělá věc. Co pak to je? A ah, nic, oh, oh. A ah, takhle taky umřel. Dobrý, no. Tak kde jsi? Tady skáču u portálu. Jo, tak dáme ještě jednu. Tak jak chceš, jestli chceš, tak můžeme. Tak počkej, já jsem řekl, kolik máme natočeno, na stopky se podívám. Máme natočeno 30 minut, přesně, tak já nevím. Tak, aby se ti to dlouho nerenderovalo, myslím, že? To bude stejně dlouho, ale jako, jak chceš. Tak počkej, mě to bude mít zhruba kolem, tady to video zhruba kolem 30-40 giga, což tak ty 2 hodinky zabere, tak... Tak jsme tak už teda nepůjdeme asi. Kde jsi? Za tebou. Tady stojí na okraji. Jo, tak to ukončíme. Můžeme? Tak jo, jak mi to západne, však ukončíme. Děkuji za schýnutí, už vám se vám video líbilo. Pokud to nově zapadne, to ohodnotit. Rádi si vaše hodnocení přečteme. Určitě si zase někdy spolu zahrajeme, že ano? Budeš chodit ještě? Tak. Cože? Jo, jo, jo. Jo, jo. Tak jo. A se tam s vámi pro všechno učíme, děkujeme za shlídnutí a se někdy ahoj. Čau.